Dámy a pánové, představujeme cenami ověnčenou Kateřinu Tučkovou. Dobrý večer, děkuji moc krát, že jste přišli, to je úplně krásné vás tady vidět. Vítám vás a děkuji. Popravdě, že bych si přečetla svůj text a zjistila jsem, že se tam objevilo něco netušeného, něco, co není z mojí hlavy, se mi spíš nestává. Naopak se mi pravidelně stává, že vím, že tam zapracovávám nějakou parafrázi, protože pracuju třeba s autentickými dokumenty, takže vím většinou přesně, co v tom textu stojí. Ale co se mi stává naprosto pravidelně, tak je skutečnost, že když si svůj text po sobě přečtu, tak zjistím, že je hrozný a že potřebuje opravit, takže opravuju, pak to trvá už 10 let. A já pořád opravuju a pak to nakonec prostě je